Dobrý večer vám všem, co se díváte na ČT2. Začíná prestižní udělování hudebních cen Anděl 2016. A ve srovnání s minulými ročníky zapomeňte na velké sportovní haly, na velká divadla. Hudba se vrací tam, kam jednoznačně patří. Na klubovou scénu. A pozor, uvnitř Lucerna Music Baru už na vás čekají fantastické hvězdy. David Koller, Michal Pavlíček, Marta Kubišová, Lenny, no a spousta dalších. No a protože jdeme do hudebního klubu, tak si i doma úplně v klidu. Sundejte motýlka, sundejte smokingy. Začíná Anděl 2016 a začíná exkluzivně. Dámy a pánové, Tom Artway a Tomáš Klus. Dobrý večer. Vím, že mi to máš za zlý, že na tebe žárlem, zvláště když se mazlíš, syny mach, můj bože, zmladšíš. Myslel jsem, že si jenom má, že jiný na tebe nemá, teď se mnou nemá, zametáš. Vždyť nedá česky ani tón, na beton vím, že je to gay, co nemám já a co má on, tvůj nový mladý čaroděj. Music should not keep us apart. We build us a bridge, it frees our hearts. Music should not keep us apart. It's down in the street, it's high up in the sky. Who's gonna find you and know at last? Languages that feelings survive. Víš, ty prokalený noci a rána ve zkušebně, kdy chodila se ke mně a zkoušeli jsme všechno, tak jestli ho máš radši, mě nezbývá než stechnout. Myslel jsem, že si jenom má, že jiný na tebe nemá, teď nemá se mnou, zametáš. Vždyť nedá česky ani tón, na beton vím, že je to gay, co nemám já a co má on, tvůj nový mladý Tom Artway. Music should not keep us apart. It build us a bridge, it frees our hearts. Music should not keep us apart. It's down in the street, it's high up in the sky. Who's gonna find you with no how to last? Languages that feelings survive. Děkujeme. Hezký večer, ať žije hudba. Dámy a pánové, čtyřnásobný držitel ceny Anděl, pan Tomáš Klus a letošní nominant Tom Artway. Hezký večer vám všem divákům ČT2 a pochopitelně krásný a výjimečný večer vám všem, co jste dorazili sem do Lucerna Music Baru. Předpokládám, že mnozí
si kladou otázku, jak jsme se sem s těmi anděli dostali. Ono to svoji logiku má. Je mi úplně jasné, že se ptají ti, kteří dokázali během 24 hodin vyprodat třeba 2krát velký koncertní sál. Ti, kteří mají vyprodaná velká turné po celé republice během několika měsíců dopředu. Jsou tady mezi vámi nominovanými ti, kteří se nebojí té největší sportovní haly a vrací se před absolutně zaplněnou atmosféru v té hale hned několikrát za 2 roky, za 3 roky. Jsou to ti, kteří si dokázali troufnout na zcela vyprodané fotbalové stadiony a najednou jsme tady. No, má to svoji logiku, protože vždycky ten začátek je právě před takhle komorním publikem. Komorním publikem, které je absolutně nejtěžší. Komorní publikum, které vidí každý váš tón, každý váš pohyb. Publikum, které hodnotí a publikum, které je nesmlouvavé. Protože když na váš koncert přijdou 3000 lidí a 100 odejde, no tak se vlastně nic neděje. Ale kdyby odsud teď odešlo 100 lidí, tak jsem tady úplně sám. Tak jenom pevně doufám, že k tomu nedojde. Zároveň ceny Anděl, když se podíváme do té historie za těch několik posledních let, tak se staly i terčem několika takových úvah, že rozdělují tu hudební scénu. Že někdo neuznává, někdo je uznává. Děje se to u všech soutěží. U všech soutěží, kde se hodnotí umění, protože to logicky hodnotit nejde. Tak my jsme se snažili vytvořit právě tady v Lucerna Music Baru takovou atmosféru, že nás nic nerozdělí. Když si tak vzpomínám na ty předcházející ceremonie, ale nikdy jste neseděli takhle blízko u sebe a nikdy jste nedokázali sami sebe vnímat skutečně všemi smysly. My jsme teda vypli i klimatizaci, aby to bylo ještě intenzivnější. Ten přenos má zhruba 70 minut a už teď díky mému proslovu jsme nabrali 3 minuty a je to vidět i na vašich tvářích. Každopádně je mi ctí odstartovat už 26. ročník těchto prestižních cen Anděl, o kterých rozhoduje Akademie populární hudby, cen, které mají rozhodně svůj smysl, protože upozorní na ty nejvýraznější hudební počiny loňského roku, v tom našem případě tedy roku 2016. Dovolte mi na úvod, abych poděkoval všem partnerům, v první řadě České televizi, která do toho šla s námi, a zdravíme všechny diváky. Také děkujeme švédskému výrobci sluchátek, společnosti Urban Ears, a také mediálnímu partnerovi dnešního večera, což je Rádio Impuls. No a začneme možná nečekaně, ale začneme tím, co k cenám Anděl každý rok patří. A to je Síň slávy. Tam je skutečně vybraná společnost těch, kteří ovlivnili hudební vnímání každého z nás. Úplně jako první vstoupil do Síně slávy legendární Karel Gott, kterého tímto zdravím. Dobrý večer, Karle. Je zde s námi. Následovala ho další obrovská hvězda Marta Kubišová. I ta je tu s námi. Dobrý večer, Marta. Mohu pokračovat dalšími jmény. Je tam Jiří Suchý, Petr Janda z Olympiku, je tam také Mejla Hlavsa, je tam pan Pavel Bobek. No a v loni jako poslední vstoupil do téhle elitní společnosti muž, který už se těší na ten váš potlesk. Je mi ctí, aby přišel jako první host právě sem. Dámy a pánové, pan Michal Pavlíček. Hezký večer. Říkal jsem, že každý začínal v tom klubovém prostředí, tak Michale, dokážeš si ty vzpomenout na to svoje první vystoupení? No, já myslím, že každý z nás ví, co to je stát poprvé na pódiu, že se to zarije do našich srdcí a člověk potom ochutná to opojení z toho, když vidí ty oči fanoušků rozářený a sám se dostává do toho úžasného tranzu. Já, když si vzpomenu úplně poprvé, tak to byla taková zvláštní, bizarní situace, kdy jsme vezli aparaturu v dřevěném trakaři do vesnice Hradiško v Kersku a tam jsme to poprvé rozbali někdy, když mi bylo 15. Dokážeš zaokrouhlit na stovky, kolik lidí dorazilo na tvoje první vystoupení do Hradiška, na ten památný koncert, dá se říct? Nevím, tak 100 možná. Fantastický, tady se to zaokrouhlování jde naprosto skvěle. Michal je zde proto, aby do Síně slávy uvedl další legendu. A taky mi ctí mu teď předat slovo. Kdo se stane členem Síně slávy? Do Síně slávy vstupuje paní Věra Špinarová. A je bohužel logické, že cenu převezme za Věru Špinarovou její syn pan Adam Pavlík.
Dáma, která jednoznačně patří do té společnosti elity pop music, paní Věra Špinarová. A Adame, já jsem strašně rád, že tady dneska s náma jste. Moc si toho vážím, protože vím, že to není jednoduché. Děkuji Michalu Pavlíčkovi, Adam Pavlík. Dobrý večer. Já v podstatě ani nevím, co bych měl říct. Já snad, že slova jsou v tuto chvíli zbytečná. Já vám hrozně moc děkuju. Děkuju. Tenhle potlesk je jeden ze zdaleka ne posledních pro legendu Věru Špinarovou a myslím si, že teď je na čase si ji alespoň krátce připomenout. Tady mi je asi 15, 14. Mám už tváři sníh, to léta můžou být. To možná, že jsem udřela, no. S prázdnem slůvek tvých si sotva písních znít. To víš, že půjdem k nám. Já jsem furt s někým musela žít, jsem furt s někým musela chodit, já jsem furt musela být nějaká zalaskovaná. To víš, sny zůstanou. Tak po téměř roční odmlce jsem dostala takovou novou chuť začít zpívat opět naplno, abych měla pocit, že jsem pro diváka udělala všechno, co je v mých silách. Přijď zas k nám, ať sám už víš, jak ve dvou dá se žít, až přijdeš zpátky k Já doufám, že se nevidíme naposledy, že vypadáte furt dobře. Já jsem stloustlá, ale říkám si, že mladá štíhla už jsem byla, tak... Na závěr ten obrovský nadhled, který Věra Špinarová měla také obrovskou sílu, přesvědčivost a především přirozenost. A já jsem 100% přesvědčen o tom, že to, co jsme měli možnost vidět v rámci její tvorby, tak to byla také inspirace pro dámy, které jsou jejími pokračovatelkami. A dostaly se letos do nominace mezi zpěvačky roku. Jsou celkem 3 a myslím si, že i oni na Věru Špinarovou stále vzpomínají. Lenka Nová za album 40. Ty mě a já zas tobě přiznáme, že ta selhání nebyla daní době. Sevři mě pevně ještě víc, jako dech svírá věta. Každá noc může pro nás být. Lenny za album Hearts. Marta Kubišová za album Soul. Bude určitě líp, kus naděje nám zbývá a o tom tady zpívám.
Jméno držitelky ceny Anděl v kategorii zpěvačka roku 2016 přichází zcela logicky prozradit dáma, která si to ocenění odnesla v loňském roce. Bylo to její první solové ocenění a já jsem moc rád, že tu dnes je. Dámy a pánové, prosíme, přivítejte Kláru Vitiskovou. Všimněte si, že Klára drží ten módní trend, který v loňském roce nastavila Barbora Poláková. To je který? No to je ten trend, že si nepřišla sama úplně. Jo, ano, je to fantastický módní trend, k tomu gratuluji. Frčí, přesně tak. Frčí to? Jo. Já ten trend držím už několik let. Ale ne tak dobře jako já. Ne, takhle mi to ještě pořád nejde, budu se muset víc snažit. Kláro, jak ty vzpomínáš na první vystoupení se skupinou Toxic? Já jsem právě přemýšlela o tom, když tady ta otázka padla, jak asi padne znova. A já si spíš vybavuju jakoby první soustředění, protože já si nepamatuju první koncert, ale takový to, jak jdeš s tou kapelou. Mluvit normálně běžně. Teda o tom soustředění, no jako bývá to divočina. Ale je to takový to, že trávíš ten intenzivní čas a zkoušíš ty písničky a vaříš si ty špagety s tím kečupem a máš tam ty lahváče a jsi vlastně hrozně šťastný, že seš s těma lidma na chatě a pak tam třeba rozbiješ nějaký topení a pak se tam dějou ještě jiné věci, ale je to takový ten intenzivní zážitek, který já si pamatuju třeba fakt do dneška. A pak po těch Andělech přijde ten brutální gastronomický skok k ústřicím a šampaňskému, to musí být strašný pro ten organismus. Je to děs, ale kolikrát zase uhneš těm lahváčům zpátky. Ale... Z čeho ty jsi měla větší radost? Ze svého solového Anděla, anebo z Anděla z Toxic za objev roku v roce 2008? Ale já jsem vždycky měla radost vlastně jako z obou dvou úplně. Jsem měla radost a pak jsem dala večírek a tak je to dobrý, když někdo ocení to, že si něco takhle jako vydal ze sebe. Dobrý popis. Tak. Můžu jít na to? Jednoznačně. Cenu Anděl v kategorii zpěvačka roku získává Lenny za album Hearts. První ocenění za rok 2016 získává právě přicházející Lenny, deska Hearts. Je to jí druhý Anděl potom, co se stala objevem roku, tentokrát již Anděl za novou desku. Děkuji Kláře Vitiskové za to, že ocenila Lenny. Mikrofon je tvůj a gratuluju. Děkuji moc. Je úplně špatně, ale z toho vedra, teda ne z té ceny. To je samozřejmě nádherná. Já moc díky Akademii za tuhle krásnou cenu a taky bych chtěla poděkovat za inspiraci oběma dámám, který jsou nominovaný se mnou v této kategorii. Už jenom to, že můžu s paní Martou dneska večer zpívat, je pro mě opravdu zážitek a čest. A vůbec bych tu cenu chtěla věnovat všem ženám, včetně svojí maminky, kterou tímto zdravím. Je to nejsilnější ženská, kterou znám a moc tě miluju. Díky moc. Děkuji mnohokrát. Zpěvačka roku 2016 dle verdiktu Akademie populární hudby se jmenuje Lenny. Mimochodem, Lenny spojuje s Klárou i ocenění objev roku, které se vždy snaží najít tu největší senzaci, o které jsme před rokem ještě vůbec neslyšeli. A vždy se tam objevují rozhodně jména, o kterých pak minimálně 5 let slyšet je. Tak možná pro vás doma to budou novinky, ale zapamatujte si je dobře. Tady je nominace v kategorii objev roku. David Stypka za album Brány taky. Znám slepotu davu a sílu rozvášněné klaky. I já tomu občas podléhám, občas si hrajeme taky, hledájeme zabijáky. Light and Love za album Surrender to the Stars. Tom Artway za album Hedgehog. V loni
se na tomto ceremoniálu objevila mezi nominovanými úplně poprvé a byly z toho hned 2 sošky Anděl. Je tedy logické, že letos bude převálat. Prosím, přivítejte Barboru Polákovou. Večer. Čau. Ahoj. Jinak na vlastní oči můžu prozradit, že také držitelka ocenění Maminka roku náměstí Jiřího z Poděbrad, Kronie přidala Riku, je okouzlující, kdykoliv míří na trh. Ale mě zajímá, jestli přidáš tu desku nějakou další. Protože v loni velký úspěch a teď by to tak jako, víš? Snažím se o to už. A to jde mezi péčí o 2 děti? O to se taky snažím, aby to šlo. Víš, jde to blbě. Jde to blbě. Víš, co mě ještě zajímá, jestli je horší ta premiéra v podobě herečky na pódiu, protože herečka si skvělá, nebo v podobě zpěvačky. Zažila si obojí a obojí velmi úspěšně. No, premiéru jako herečka už si vlastně nepamatuju, protože mi bylo třeba 10 nebo 12, jako by tu první úplně před lidma. Ale jak padla ta otázka právě už 2krát, tak jsem se nad ní taky zamyslela jako Klára. A poprvé jsem zpívala v Malostranské besedě na barování a v první řadě seděl Karel Gott. A já si pamatuju, dobrý den, jak jsem se celá strašně klepala s panem Hanslíkem, tam seděli a vlastně nešlo je nevidět, protože seděli úplně přímo, víš, jak je Malostranská beseda malinká. Ano. Takže jsem se celá takhle klepala a vlastně jsem pak odešla a rozdechávala jsem to třeba 14 dní, že se to stalo. Teď se to prohodilo, vystupuje tam Karel Gott a ty si chyběla v první řadě, to ti jen chci říct na okraji. No nic, už nechám zbytek na tobě. Teď nám prozrať jméno vítěze. Tak cenu Anděl v kategorii objev roku získává Tom Artley. Album Hedgehog vynáší Tomu Artleyovi prvního Anděla. Během dnešního večera uvidíme, jestli se zastaví ta jeho bilance účastnovky 1. Barbora Poláková, loňský objev roku, dekoruje letošního vítěze Tom Artley. Vítej v sestavě držitelů Andělů. Já vám moc děkuju. To si tak člověk přednedávem ještě hraje a zpívá v pokojíčku a teď tady stojí a drží tady to. Nebylo by to, kdyby neměl svoji kapelu Ondru, Martina a Františka. Nebylo by to, kdybych neměl skvělého producenta Lukáše Chromka a kdybych neměl kluky, kteří mi dělají videoklipy. Takže moc děkuju, moc si toho vážím. Děkuju moc. My děkujeme, že Tom Artley dorazil a otevřel dnešní přímý přenos, který sledujete na ČT2. Letošní objev roku Tom Artley. Možná je to taková vize, že jsme letos v klubovém prostředí a příští rok můžeme být v pokojíčku, ale i když to je klubové prostředí, věřte mi, že ta hudební vystoupení budou mít rozhodně punc exkluzivity. Mezi nejzdařilejší alba loňského roku přichází taková lehká podsta Davidu Kollerovi. Ta deska se jmenuje David Koller and Friends. Jsou na ní skutečně výjimeční umělci a David Koller. A já jsem moc rád, že jedna z nejvýraznějších písní zazní právě dnes tady. Dámy a pánové, přivítejte Prago Union a Davida Kollera. Žijeme na přeplněném košu skály, který se otáčí a káča a krouží v žhavý kole s energií milionů Hirošim a Nagasaki. Miliardy dalších šutrů nám 105 000 kilometrů za hodinu kroužej kolem hlavy v nekonečném oceánu temných hmoty. Jen 100 kilometrů za nebem a ty stejně budeš řešit, že nemáš co na sebe. Samá voda, atomy uhlíku a trochu vzduchu. Nevíme kdo ani kde to jsme, na tož kam natáhnout se pro pomocnou ruku. Je to mnohem větší haluška, než myslíme, myslet to my umíme, obzvlášť sami na sebe. Tolik hrdosti s naší minulostí asi ne, a minulost už byla, jenže ty stejně nepřestaneš řečit, jestli jí máme my dva. Aha, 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 jak říká. Pod pangugama závezů a starostí hodných našich rozměrů.
veličkou bohu, hledáme za 3000 roků. Miliony životů jsme zatím ukončili s požehnáním proroků. S velkým bratrem na houpačce přes okraj útesu. Stačilo by vystoupit a jít, pustit to zlo z hlavy, ale my radši řešíme vztahy. Kdo z nás ví, jestli se ráno probudí? Co by na to změnilo, kdyby to vážně bylo všechno jenom iluzí? Svět, jak ty ho vidíš, spolu s tebou zmizí a přesto málo kdo z něj dokáže mít radost lizí. Nicméně jsme furt živí, navzdory všem krizím a všemu, co bych chtěl a nebo měl bejt. Vím, že ty máš pořád problém s tím, že jsem furt stejnej, aha. Skupina Prago Union mezi nominovanými a legenda české rockové populární scény a fantastický hlas David Koller. Ty zajímavé spolupráce ještě zdaleka nekončí. V Lucerna Music Baru vysledujete přímý přenos na ČT2. Pro hudebníka je určitě nejdůležitější skladba, protože skladba, když se začne šířit mezi posluchačstvem, tak šíří sebou samozřejmě i to jméno. Sice v době 2017 existuje jiný způsob, jak rozšířit jméno, třeba něco odhalit, ale troufám si tvrdit, že to je jen dočasné a navíc odhalení čehokoliv na vašem těle neocení následně Akademie. No a Akademie letos vybrala tyto 3 výjimečné skladby. Lenny za skladbu Hello. Michal Hrůza za skladbu Pro Emu. Život trochu vratký, svítí bez přestání, volá taky stůj, vrať se ke mně zpátky. Přišla z nenadání, probudila můj uzavřený svět. Priznic za skladbu Mrzáci. A cenu v kategorii skladba roku, tedy cenu Anděl, přichází předat a zároveň vítěze vyhlásit jeden ze symbolů těchto cen a rozhodně jeden z nejlepších zpěváků, co česká hudební scéna má. A teď jenom si dobře poslechněte tu číslovku. Na svém kontě už má 13 andělů. Dámy a pánové, pan Dan Barta. Tady si můžeme tu obligátní otázku, jak byl začátek, ušetřit. Tohle je nejstarší záznam z archivu České televize Dana Barty. Tak co se tak změnilo nejvíc od té doby, kdy se dělo tohle? Minimálně zpívám oblečenej. Mě tak zajímalo, jaký to byl měsíc tohle. Nevím, ale tak v klubu dneska by se našinec mohl slíknout taky, kdyby se trošku rozparádil. Změnila se třeba ta tréma nějakým způsobem? Teď, když prostě po těch letech člověk vchází na to pódium? Úplně ne. Podobně se skultivovala jako projev. To znamená, že už jí našinec umí trošku odfiltrovat, ale v zásadě se nezměnila. Existuje to nějaký jako trik osobitý, kterým právě odfiltrováváš? Já chodím do čtverce třeba, opravdu, že jsou to rituály, které jsou až zvláštní. Ne, tak jako v zásadě jde o to jenom přikázat si soustředit se. O nic víc nejde. A to platí ve všem, přátelé. Přikažte si, třeba i dneska večer, až budete s partnerem si lehnout. Může to být nezapomenutelná noc. Která skladba získá Anděla za rok 2016?
Dámy a pánové, cenu Anděl v kategorii Písnička roku získává Lenny za skladbu Hello. Česko dle verdiktu akademiků nemělo v loňském roce výraznější hit než hit podání této elegantní dámy. Zpěvačka Lenny přebírá dnes už svého druhého anděla a navíc s rukou jedinečného Dana Party. Píseň Hello a druhý anděl pro okouzlující Lenny. Děkuji Danovi a Lenny. Já díky moc. Tahle cena patří úplně 50/50 Ondrovi Fidlerovi, se kterým jsme tu písničku napsali teda původně pro někoho jiného, ale to nemůžu říct teďka pro koho. Ale strašně moc mě to těší, protože to byla velká srdcovka a hodně jsme bojovali o to, aby nakonec byla taková, jaká je. A prostě díky moc, díky všem, kdo na té písničce spolupracovali a kdo prostě pomohl jejímu vzniku, fakt si to moc vážím. Díky moc. Ta píseň překročila i hranice, protože když člověk vyrazí do Itálie, je slyšet úplně všude a myslím si, že Lenny si důkazem toho, že fakt i odsud z malé České republiky se jde prosadit za hranicemi. Takže moc děkujeme za to, že tady jsi a děkujeme za Hello. Děkuji. Lenny! Pane Fidler, nedá se aspoň trošku naznačit, pro koho to původně bylo? Nemůžeme. A máte ještě v šuplíku něco podobného? Já znám pár interpretů, který by si to klidně střihli. Pak se dohodneme, je to perfektní. Pan Fidler v první řadě, to je dobře. Je před námi další kategorie, která nikdy nemá svého favorita v žádném ročníku. Je to důkaz jenom toho, že my, posluchači, a předpokládám, že i akademici, mají v oblibě hned mnoho skupin. Tak schválně, jak to dopadne letos. Pojďme se podívat na nominace v kategorii Skupina roku. Jelen za album Vlčí srdce. Ale silná jako proud, skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh, když tančíš po kamení bosá, svět máš na dlaní. Prago Union za album Smrt žije. Můžou rýmy, snažím se chránit barvy, i když postupně sám blednu. Moje stíny mi zmizej z očí, teprve cestou ke světlu. Novej den, starý stíny, kam nemůže světlo, můžou rýmy. Priznic za album Bez tíže. Anděla přinesou sem k nám na pódium dva členové skupiny, která byla též v těchto cenách velmi úspěšná. Na svém kontě už mají, jestli dobře počítáme, 4 anděly. Ale co je důležité, tak letos vydali desku Není nám do pláče, která bude rozhodně příští rok aspirovat na vítězství v této kategorii. Tak si možná dojím tak okouknout plac. Dámy a pánové, prosím, přivítejte Františka Táborského a Michala Malátného, tedy skupinu Činasky. Když budeš hodná, číst, naučím tě číst, bez řádky. To pokušení znáš, tak zapomeň cestu zpátky. I tohle je vzpomínka na skupinu Činasky. Na tom koncertě jsem osobně byl. Jsem tam úplně sám v druhé řadě. Ale jinak tam byla celá parta. Vy jste hrozně dlouho objížděli ty menší prostory a kluby. Činasky jezdili dlouho, že jo? Ano, moc let jsme hráli kluby, velmi rádi. Kdy tak člověk v té kariéře pocítí, že už může zkusit větší prostor? Co je ten zásadní moment? No, ten zásadní moment je, že přijde hodně lidí. Jasně. Takže jako vidíš tu frontu a pak teda se... A pak si říkáš, příště by to šlo asi ve větším. Jo. A pak to opravdu přijde, že ten větší je zaplněný? Pak to riskneš. Jo. A ono to vyjde nebo nevyjde. Co vás láká na klubovém hraní? V čem je výjimečný? A v čem jsou výjimečný? Ale já miluju klubový hraní, protože vidím těm lidem do tváře. Jo. Protože přece jenom v té velké jako hale jsou ty lidi dost daleko, ale tady můžeš jim vidět do tváře a reagovat rovnou. Takže se můžeme těšit znovu na tyhle prostory i v podání skupiny Činasky. A teď to nejdůležitější jméno vítězné skupiny. Tak cenu Anděl v kategorii Skupina roku získává... Vítězem je Jelen! Skupina Jelen získává Anděla za desku Vlčí srdce. A
Jestli jste si říkali, že všechno stihneme do 22:10, tak teď se všechno možná mění, protože přichází kompletní sestava skupiny Jelen v čele s Jindrou. Jindrovi taky gratuluju, děkuji mnohokrát Frantovi a Michalovi za činnosti, že předali. A poprosím Jindru, jestli by mohl zvládnout za všechny poděkovat. Za všechny, Jindro. Já se tradičně překloním tady k mikrofonu. Děkujeme moc, děkujeme Akademii, děkujeme, že nás vybrali, že jsme dostali tu cenu, děkujeme moc našemu labelu, bez kterého bychom tu nebyli, jmenovitě Martinovi Červinkovi, Martinovi Ledvinovi. Děkujeme našim rodinám za obrovskou podporu a děkujeme fanouškům, že chodí, že zpívají naše písničky, protože bez toho by to nešlo. Díky moc, děkujeme. Skupina Jelen. Kromě České filharmonie nejpočetnější hudební těleso. V případě, že příští rok bude budovat filharmonie, musíme fakt změnit ten prostor. Máme za sebou udělení další ceny Anděl za rok 2016 a budeme pokračovat také v tom unikátním hudebním spojení. Už teď si můžeme říct, že díky těm 2 andělům, které vidím pod sebou, se letošní hvězdou toho udělování stala zpěvačka, která je připravena na pódiu. A ona už to sama zmiňovala. Dnes dojde ke skutečně unikátnímu spojení. S dámou, která před 19 lety vstoupila do síně slávy, s dámou, která, řekl bych, pro mě nečekaně a velmi nesměle oznámila, že letos je to naposledy, co bude zpívat. Já si troufám tvrdit, že to taky může trošku ještě záležet na těch fanoušcích a divácích, ale uvidíme. Dámy a pánové, unikátní spojení. Přivítejte Leny a paní Martu Kubišovou. Hodinám se už nedívám, ty mají dál 12 čísel. Když usínám, tak všechno znovu ožívá. Já, co v sobě mám, to ví se. For the day I met you, life was so unkind. You're the key to my peace of mind. Já zůstávám dál, já zůstávám dál, já zůstávám v zrcadlech pod věkou ženou. When my soul was in the lost and found, you came along to claim me. I didn't know just what was wrong with me, so your key intimately named me. Já jdu zpátky časem, ztrácím drázeň síť a vším tím, co je pase, táhne se červená nit. Já zůstávám dál, já zůstávám v zrcadlech od těch kouřen. Oh, baby, what you done to me? You make me feel so good inside. Ty zůstanou, že nás navždy zakleté jsou dál. Já zůstávám dál, já zůstávám dál, já zůstávám v zrcadlech
Dvě zpěvačky nominované ve své kategorii na letošní cenu Anděl, jedinečná Marta Kubišová a zpěvačka Leny. Myslím, že tam zaznělo, to se ptám pana Fidlera, jestli to slyšel správně jako já. Já zůstávám dál, zpívala Marta Kubišová, je to tak? No tak. Doufejme, že nezůstane jen u té písně. Myslím si, že nominovaní zpěváci můžou být jen rádi, že neexistuje žádný způsob, jakým by se mohli paní Marta Kubišová nebo Leny dostat do té následující kategorie, protože by měli o konkurenci postaráno. Ale i tak troufám si tvrdit, že letos se mezi nominovanými objevily skutečné hvězdy. Dámy a pánové, čeká nás další kategorie v rámci cen Akademie populární hudby, tedy v rámci cen Anděl, a to jsou zpěváci roku. Ondřej Ruml za album Na hubu. Co se strážníci před strážnicí hádali, zloději se opatrně na strážnici vkrádali. Tom Artway za album Hedgehog. Xindl X za album Kvadratura záchranného kruhu. Co se nedají vyhrát, než s velkýma ztrátama. A jdeme k dalšímu předávajícímu jménu, které k cenám Anděl jednoznačně patří. Ostatně v loni zvítězil ve své kategorii a když tomu přečteme bilanci se skupinou Lucie, tak patří rozhodně mezi ty absolutně nejúspěšnější. Prosím, přivítejte pana Davida Kollera. Přát se temných domů, jen tvý okno svítí. Celý město šlo už dávno spát. Tak si to vem. Viděli jste i, řekl bych, velmi odvážnou choreografii v podání skupiny Lucie. Je úplně jasný, že já se tady ptám skoro každého, jaký byl ten začátek, ale tady to všichni víme, vznikla celá řada dokumentů o skupině Lucie. Spousta věcí byla napsána. Mě tak spíš napadá, když tě vidím, jestli máš po tom, co jsi získal v podstatě úplně všechno na české scéně, a to od roku 1990, kdy se poprvé Anděle udělovali, jestli máš ještě nějaký sen vůbec? No, on se nezmění asi. Vždycky to bude hrát se skvělou kapelou a třeba ještě udělat nějakou, ne třeba, ale určitě udělat nějakou písničku, s kterou jdeš ven a jsi si jistý, že to někoho baví. No, v té souvislosti pochopitelně musím zmínit projekt Evolucie, protože vy jste veřejně prohlásili se skupinou Lucie, že dojde i k nové desce. Tak mě zajímá, v jakém stádiu se teď, kolik už máte třeba kusů? No tak já teda nevím úplně přesně, co se teďka děje, protože jsem si vzal fakt měsíc dovolenou. To je slušný začátek, musím říct. Ale když jsem na ní šel před tím měsícem, tak jsme měli hotových, nebo tak přibližně, nahozených 7 písniček, které už prošly nějakýma sítama. Takže písně jsou, navíc bude i celá řada koncertů. Je dobře, že kromě toho, že máme možnost vídat Davida pravidelně solově se svojí kapelou, takže ho uvidíme i se skupinou Lucie. Teď ale k tomu, co získal v loňském roce. David byl oceněn jako zpěvák roku a teď nám prozradí jméno svého následovníka. Já trochu blbě vidím, tak počkej. Já to můžu nějak šoupat. Leoš? Ne, počkej. Tom Artway. Bilance Leny Tom Artway je rázem 2-2. Tom Artway se stává zpěvákem roku. Deska Hedgehog zaujala akademiky tak, že od Davida Kollera převzal tohle ocenění. Nezbývá než pogratulovat. Moc děkuju. Já jsem si nachystal tu první řeč, kdyby náhodou, ale tu druhou už jsem teda nedomyslel. Moc děkuju Akademii populární hudby, jsem moc vděčný za tady to. A ještě jednou děkuju klukům, děkuju fanouškům, že chodí na koncerty a děkuju své rodině. Ahoj mami. Moc děkuju. Děkuju moc. Tom Artway a mám skoro pocit, že to je poprvé v historii, kdy se někdo stal objevem a zároveň zpěvákem. Zeptám se Tomáše Kluse, který tady je. Ty jsi neměl tuhle kombinaci, ne? Myslí.
Když si to nepamatuješ, tak se pak podíváme, ale mám pocit, že skutečně Tom Arkwright dokázal úplně poprvé stát se objevem a zvítězit v kategorii zpěvák. A ještě nejsme u konce, protože nás čeká další možnost získat cenu Anděl v disciplíně, která je velmi důležitá, protože k hudbě pochopitelně patří i obraz a videoklipy mají v České republice velikánskou tradici. Pravidelně se s vámi, hudebníky, spojují ti nejlepší filmoví tvůrci a vznikají díla, která rozhodně obstojí v té mezinárodní konkurenci. A důkazem je i trojice nominovaných videoklipů za rok 2016. Jana Nas za lyrik video ke skladbě To samo režiséra Tomáše Babky. A diář schoval a ten požár bytu asi špatný drát. Já nic přece nebudu lhát, já ne, to samo, ono se to samo, já ne, to samo, ono se to udělalo, ne. Lenny za videoklip ke skladbě Hello režiséra Tomáše Kasala. Midi lidi za videoklip ke skladbě Lux režiséra Petra Marka. Takže z naší duše je příjemný hotýlek, kam se dá někoho vyzvat. Tato kategorie za poslední 2 roky nepoznala jinou vítězku než tu, která právě teď přijde na pódium. Přivítejte Anetu Langerovou. Dobrý večer. My jsme zmiňovali několikrát ten návrat do klubového prostředí, tu cestu, abychom se znovu všichni spojili, abychom uctili ty nejlepší za ten předcházející rok ceny Anděl. Zmiňuje se ten začátek na těch klubových scénách. Ty jsi to měla odlišně, protože ty jsi v tom úplně prvním zárodku byla před miliony televizních diváků. Ale potom si šla naprosto neuvěřitelnou cestu zpátky do těch klubů a vybrala to znovu. Mě tak zajímá zpětně, když se na to dívám, proč si to jako vlastně nevyužila, tu sílu toho média a šla si do těch klubů? Proč to je důležitý? Já si myslím, že nejsem zrovna typ zpěvačky, která by tam patřila. Myslím si, že jsou tady jiní, kteří hlavně to utáhnou, což já úplně nemám. Spíš jsem asi komornější, tak možná proto. Ale hlavně ty první úplně začátky byly úplně někde jinde a to mi bylo hodně málo ještě. Jinak to dvojnásobné vítězství v kategorii videoklip roku je úctyhodné. Zároveň tuším, že před 2 lety to byl i hat-trick, skladba roku, album roku a videoklip roku. Tak můžeme se těšit příští rok třeba na to, že budeš útočit na úplně stejný triptych? Já myslím, že ne, jelikož mě to vždycky chvilku trvá holt, takže ještě si počkám i já sama asi. Tak. Počkáme rádi a až se dočkáme, budeme šťastní. Pojďme se podívat, kdo bude následovat. Tak, cenu Anděl v kategorii videoklip roku získává Lenny za videoklip ke skladbě Hello režiséra Tomáše Kasala. Třetí Anděl, jestli dobře počítám, pro zpěvačku Lenny tentokrát přichází i s režisérem toho klipu Tomášem Kasalem, kterého tímto zdravím. A začíná to být jednoznačně tvůj večer. Ježiš, to je vysoko ten mikrofon, děkuju moc. Jo, já moc děkuju. Teda po třetí, to jsou žně dneska úplný. Ne, fakt, já moc děkuju, fakt si toho vážím. Díky moc Akademii za tuhle cenu. A tohle je pro mě v tomhle případě důkaz, že stát si za svým se prostě vyplácí u všeho. I u klipů, i u muziky, i sám u sebe. A považuji to za strašně důležitou věc a tohle je prostě takový důkaz pro mě. Tomáši, řekni něco. Tomáš Kasala, režisér. Já řeknu takovou klasiku, že děkuju hrozně moc Akademii, Lenny, Ondřejovi za důvěru v projektu a samozřejmě rodině, protože jako jsme všichni umělci a ty umělci potřebují největší podporu, kdy vlastně bez té podpory bychom tady nemuseli ani některá většina z nás být. To je absolutní pravda. Tomáš Kasal a Lenny, držitelé ceny Anděl za videoklip Hello. Je třeba děkovat rodičům, bez nich bychom tady rozhodně nestáli vůbec nikdo.
Čekají nás 2 stěžejní kategorie, které jsou vždycky v podobných soutěžích a v podobných anketách v zahraničí považovány za královské. Budeme oceňovat album roku. Ale ještě předtím přichází další vynikající hudební spojení a zároveň pro Lucerna Music Bar i test nosnosti samotného pódia. Neskoušeli jsme to v plné sestavě, jste-li blízko pódia, buďte obezřetní. A vy ostatní, co jste dál, můžete klidně potleskem přivítat vynikající zpěvačku Debbie v doprovodu skupiny Jelen. Za nos vodím, čistě tě mám rád. Připadáš mi cizí, jako šedej dav. Dám ti radu rizí, mě se honem zbav. Já smůlu nosím, uteč honem stát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem stát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Time over by the car house, you're starting to unwind. 4 kids in the corner try to bring you up. Really picks the tune out and you blows it in the heart. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Zůstal sám, jestli ti to vadí, tak ti dobrou radu dám. Kup si láhev vína, nebo radši je. Se mnou není psina, se mnou není žádnej med. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Karla, děkujeme moc. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Já smůlu nosím, uteč honem spát. Už tě popátí, prosím, než tě začnu milovat. Skupina Jelen jako zdaleka ne poslední hudební vystoupení dnešního večera. Pódium to vydržel, doufám, že jste vydrželi i vy. Čekají nás ještě 2 ceny Anděl. Ceny, které tentokrát budou mířit k tomu nejcennějšímu, tedy zjistíme, kdo měl nejúspěšnější desku. Spoluhostitelem dnešního večera je také IFPI, to znamená Česká národní skupina, Mezinárodní federace hudebního průmyslu, a ta kromě spousty další činnosti také měří to, co je velmi důležité pro všechny interprety. Měří tu nejúspěšnější, tedy nejprodávanější desku. My se za chvíli dozvíme její jméno a především také jméno interpreta nejprodávanější desky za rok 2016. Kdo by měl to jméno prozradit? Myslím si, že to je muž, jehož deska se objevila z čista jasna a během několika hodin prodeje se stala okamžitě zlatou. Jsem moc rád, že tu je. Prosím, přivítejte Leoše Mareše. Dobrý večer. Čau. Dobrý večer. Proč to uvádíš ve společnosti umělců takhle? Má říct kolega moderátor.
Moje deska, vůbec ji nevšímejte, já jsem řemeslník, vy jste umělci. Ale tak jsou samozřejmě i desky mluveného slova, které se dobře prodávají, takže je to deska jako deska. No. Jinak my tady vzpomínáme na to první vystoupení, tak ty vzpomínáš na to první, kolik tam přišlo lidí a co se tam dělo zhruba? Takhle je to neuvěřitelná náhoda, ale bylo to tady. Protože v roce 1999 Roman Ondráček z dua Těžký pokondr měl takový nápad, že moje rádio tady mělo akci a Roman Ondráček si mě zavolal a říkal, já mám takový nápad, ty máš teďka takový text, ne? Jakou písničku si udělal, 3 slova. Hele, nechceš to dát na té naší akci v Lucerna Music Baru? To bude sranda. A já říkám, fakt bych to mohl jako někde jako interpretovat 3 minuty na pódiu? A on říká, jasně. Tak jsem zavolal kamarádce, ta zavolala svojí babičce, její kožich jsem si půjčil a skutečně tamhle 2 metry od nás, nebo 3 metry od nás na tom pódiu na jaře roku 99 zazněly 3 slova v kožichu. Takže Lucerna Music Bar za to může a Roman Ondráček. No a po 18 letech zcela 2 vyprodané koncerty. Tu otázku si slyšel několikrát, ale já jsem to tak jako rozklíčoval. Tam bylo napsáno, že to je jediný koncert v životě. Nikde nezaznělo, že to je poslední. A jsou dědle jako standardní úvahy. Co? Takhle, mně to je opravdu žinantní tady ve společnosti takových osobností o tom takhle mluvit. Já bych chtěl říct, že si vás všech vážím a že jsem skutečně moderátor celým svým životem a nikdy se to nezmění. A že pokud jsem měl nějaký koncert, který tady Libor, děkuju, zmiňoval, tak to byl můj takový výlet do vašeho světa, výlet do vašeho vesmíru. A musím říct, že to byl výlet velmi opojný. Že se mi tam samozřejmě strašně líbí, ale rád se samozřejmě vracím zpátky na svoji domovskou planetu a to je moderování. Neříkám, že si třeba ještě nějaký ten výlet nezopakuju. Je to skutečně strašně opojný, ale já jsem si na 2 večery zkusil to, co vy prožíváte celý život, jak prostě máte to turné a tu kapelu a teď tam máte ty fanoušky a ty přišli jenom na vás a to je prostě něco skutečně neuvěřitelného. Takže já cítím obrovskou vděčnost, že mi to moji fanoušci a lidi dopřáli, ale jsem moderátor a prostě váš vesmír je váš. Kdybych náhodou chtěl někdy ještě navštívit, tak mi to dovolte, já se zase pokorně potom vrátím k moderování. Ne, ten váš vesmír je vážně fascinující a děkujeme, že občas během hudebních cen můžeme být aspoň na chvíli jeho součástí. To je i za nás cech moderátorů v České republice. Teď už jméno nejprodávanější desky a jméno interpreta, který za ní stojí. Dámy a pánové, cenu Anděl v kategorii nejprodávanější deska roku získává za desku 40 slavíků Karel Gott. Karel Gott si přichází pro nesmírně důležitou cenu. Jeho deska 40 slavíků byla v roce 2016 tou nejprodávanější a skvěle se prodává i v roce letošním. Navíc se Karel Gott úspěšně vrátil na koncertní pódia a tento Anděl je zcela zasloužen. Děkuju moc. Hezký andělský večer vám všem. Já se nerad opakuji, ale tu jednu větu musím dneska zase říct. Tak tohle je vidět, že mě neznáte ještě. To jsem opravdu nečekal. Dvoj-CDčko, 40 slavíků mapovalo moji pěveckou dráhu. Nevzniklo by a Suprafon by nemohl toto dvoj-CDčko prodávat, kdybych tehdy vystoupil z ankety popularity, jak jsem původně to myslel dobře a dojemně jsem to odůvodnil, že chci uvolnit ten slavičí trůn mladým zpěvákům a chci předávat tuto cenu a rád budu předávat. Kdybych tehdy býval na tom trval, tak by tato cena nebyla dneska. Ale 22 uplynulo, ne, víc let. Toto místo chci říct, že už to nikdy neudělám, že budu vyhrožovat s tím, že bych něco skončil. To se nestane. To bych se rouhal. Děkuji. Možná, že jste se dočetli v poslední době o tom, že
že přestavujeme střechu v domě nad Bertramkou, to je pravda. Tentokrát je to pravda. A zapomněli jenom vám říct proč. Protože ta střecha je děravá a já mám doma 41 slavíků. A hrozí, že by tou děravou střechou mohli uletět. Tak já vám děkuju všem a děkuju těm, kteří nevypalujou moje alba, ale kupují. Děkuju za všechny, kteří se mnou spolupracují, protože je to týmová práce. Děkuju moc. Pan Karel Gott. Nejprodávanější deska roku 2016 a vzkaz od vás všech, co jste si desku koupili pro Karla Gotta i pro hudební scénu. Nás čeká poslední kategorie, o které rozhodovala Akademie populární hudby a je úplně jasné, že to je kategorie nejdůležitější, kategorie, která hodnotila album roku. I zde máme 3 nominované desky. Jelen za album Vlčí srdce. Ale silná jako proud, skála se ti podá a zbavíš se všech pout. Sněží jako raní rosa a čistá jako sníh, když tančíš po kamení bosá, svět máš na dlaní. Lenny za album Hearts. Prago Union za album Smrt žije. Světlo můžou rýmy, snažím se chránit barvy, i když postupně sám blednu. Moje stíny mi zmizej z očí, teprve cestou ke světlu. Novej den, starý stíny, kam nemůže světlo, můžou rýmy. Snažím se chránit barvy, i když postupně sám blednu. Moje stíny mi zmizej z očí, teprve cestou ke světlu. Žánrově velmi rozmanitá nominace a jméno má aktuálně v rukách také dáma, která k Andělům patří. Tuhle cenu získala ve své kariéře již 6krát a jsem moc rád, že tu s námi dnes je. Přivítejte Lenku Dusilovou. Dobrý večer. Když to tak vezmu, ty jsi v podstatě poslední člověk, kterýho se můžu zeptat, jak se ti líbí tady v téhle atmosféře, v klubové atmosféře na cenách Anděl. Co říkáš tomu dnešnímu večeru? Je tady pěkný vedro. A je mi to asi sympatičtější být v klubu, určitě. Děkuji mnohokrát za to, co Lenka řekla. Než kde? Než kde je ti to sympatičtější? Než kde bychom měli být? Co jsou horší místa než klub? Já doufám, že se na takových místech nebudu objevovat a dávám si na to bacha. Dobrá, dobrá. Můžete si to doma začít luštit. Máte na to dlouhý večer, ale ten potlesk říká vše. Potlesk pro Lenku Dusilovou. Lenko, která deska si zaslouží titul Album roku? Opravdu veliké překvapení. Cenu Anděl v kategorii Album roku získává Lenny za album Hearts. Číslo 4 je celková bilance zpěvačky Lenny, co se týká dnešní sošek Anděl. Od Lenky Dusilové přebírá jiná Lenka tu cenu a je to cena nejprestižnější. Album Hearts a je andělské. Tak, já po 4. moc děkuju. Díky moc Akademii za tuhle cenu, díky moc všem v tomhle sále, protože jste mi obrovskou inspirací a fakt zaplavujeme mě pocit velké vděčnosti, že tady můžu mezi váma být. A díky moc Ondrovi, protože to album by nebylo takový, jaký je bez tebe. Díky moc. A myslela jsem, že k tomu nedojde, ale já bych ráda poděkovala i v podstatě lidem, který nám tak nějak ten úspěch nepřáli a celou dobu nám házeli klacky pod nohy. A těm patří moje speciální poděkování taky.
Takže díky moc. Říká zpěvačka Leny. Po letošku, tedy už 5násobná držitelka ceny Anděl 4 přišli za rok 2016 ten jeden v rámci objevu před několika lety a je tedy naprosto jednoznačně královnou večera. Ten dnešní večer pomalu ale jistě končí. Díky vám všem za pozornost, to se sledovali ČT2, ale ten závěr si rozhodně nenechte ujít. Život má svoje jasná a neúprosná pravidla. Pravidla, která samozřejmě všichni známe, ale pravidla, která nás vždy dokáží šokovat. Pamatuju si, že přesně 4. prosince zasáhla náš hudební svět jedna smutná zpráva. Navždy nás opustil muž, na kterého jsme všichni chodili s obrovskou radostí, tlačili jsme se co nejvíc k pódiu a sledovali jeho naprosto neuvěřitelnou virtuozitu. Tím mužem byl člen Síně slávy, pan Radim Hladík. A je tedy logické, že v rámci předávání cen Anděl je třeba si Radima Hladíka připomenout. Existuje celá řada způsobů, jak si ho připomenout. Zmínit všechny projekty, na kterých se podílel, zmínit postavy hudebníků, se kterými byl. Ale myslím si, že sám Radim, tak jak jsme ho všichni viděli na festivalech, v klubech, v halách, tak by byl nejradši, kdyby jsme uctili jeho naprosto fantastickou a nepřekonatelnou muziku. A my se o to pokusíme. A pokusí se o to naprosto výjimečná sestava, kterou vám teď velmi rád představím. Dámy a pánové, pan David Koller, pan Honza Křížek, pan Petr Malásek, pan Marek Minárik a pan Michal Pavlíček. Vám všem dobrý večer. Tohle je vzpomínka na Radima Hladíka a co jiného než slunečný hrob. Mějte se hezky. Vrátím se a chtěl bych rád víc s tebou zavzpomínat. Mám tu teď ale zprávu zlou. Já teď vím, že věrný zůstanu. Co však tam zůstalo z těch našich dnů, já teď vím, věrný zůstanu.